Ahojte všichni. Obsazeno svítí. Tuhle vychytávku vstupu na záchod jsem začal řešit v době, kdy jsme tu měli vzácnou návštěvu a já jsem ji překvapil na záchodě nevěda, protože jsme nebyli zvyklí na záchodě klepat a ani nemůžeme mít nikde ve dveřích zámky, teda klíče v zámcích, protože naše dítě je speciální, kdyby se zamklo na záchodě, už se nedostane ven. Takže jsem přemýšlel, co s tím a vzpomněl jsem si, že moje babička s dědou, ještě vám to takhle ukážu, moje babička s dědou v paneláku v Brně měli vypínače, takové krabičky, které když se rozsvítilo v koupelně, tak svítily ven. Tam byla normální žárovka nějaká a oni měli průchozí koupelnu, takže na každé straně bylo to světýlko v tom, když se svítilo. To bylo úžasný. Takže jsem vymyslel, co s tím. Zbyla mi doutnavka ze staré prodlužky a skleněnou ampulku jsem našel prastarou z léku. Tak jsem tady proletal díru k vypínači. Tady je vypínač. Naštěstí to bylo blízko sebe. Takže jsem to mohl udělat jednoduše. Je tady vlastně rekonstruovaný, ten je tady Siporex, lépe řečeno Itong, takže to šlo provrtat a pak jsem vlastně z CD, to je obal, teda popiska do tiskárny na CDčko, tak jsem to na to napsal a je to tady docela to aj esteticky jde a každý ví, že když se tam svítí, tak tam někdo je. Tak. To je dneska vše. Mějte se krásně. Čaute.